Dobrý den, vítám vás u 9. hodinu naší ministerie o sebeobraně. Dnešním tématem bude situace, kdy se snažíme pomoct někomu dalšímu. To znamená, že dochází k nějakému napadání nikoli mě samého, ale dochází k útoku na jinou osobu. A je zcela jedno, jestli tu osobu budu znát, nebo je to úplně cizí člověk. Takže máme tady situaci číslo jedna, kdy slečna je chycená za oblečení a dostává nějaké rány někam směrem do obličeje, přibíhá druhá a snaží se technikou, která dostává toho soupeře na zem, vlastně té slečně pomoci. To znamená, přibíhá ze zadu, tak aby o ní ten agresor nevěděl, chytá ho za hlavu, to znamená, spojí si své ruce před jeho obličejem, před loktí vlastně opře o jeho ramena a pohybem vzad, rotačním pohybem vzad, vlastně toho člověka dostává na zem, nejlépe někam až na břicho a následně tu slečnu teda otáčí do směru nějakého pohybu. Situace číslo dvě vlastně je totožná, útočník se chová tak jako v situaci, nicméně slečna, která přichází na pomoc, tak může se stát, že třeba nedostane do obličeje toho agresora. To znamená, že v tomto případě ho bere za ramena, za oblečení, které má a vlastně kopem do ohybu jeho kolene a pohybem zad současně se je snaží dostat na zem, tak aby zabránil tomu jeho napadání a vlastně zase tu poškozenou otáčí a utíkají směrem do bezpečí. Situace číslo 3, zase stejná, tady je možnost nebo ukázaná varianta, kdy vlastně se nerozhoduje tak, že zůstane za tím, za tím agresorem, ale přístupuje k němu ze strany, snaží se zablokovat ruku, která vlastně drží napadenou a druhou rukou útočí do obličeje toho agresora, to znamená provede úder do toho obličeje a následně tlakem do oka, případně chycení za vlasy, převrácení toho člověka dozadu, kdy ztrácí stabilitu, zase padá na zem a úkolem je vlastně tu poškozenou otočit zase do bezpečí a udíkat pryč. Situace číslo čtyři v podstatě totožná, jako ta situace předešla, nicméně ten agresor začíná tím, že vlastně tu poškozenou napadne zezadu. To znamená, dojde k otočí a začne útočit, tady v tom případě údery někam směrem do obličeje. Přibíhá ta další osoba, ta slečna, která vlastně stejným pohybem dostává toho agresora na zem. To znamená, zopakuju, snaží se zablokovat ruku, která ji drží a úderem do obličeje a následným prostě tlakem do té hlavy a vyvrácením té hlavy dozadu, čili ztrátě stability toho agresora, tak vlastně získává čas a prostor k tomu, aby mohla pomoci a utíkali obě do bezpečí. Orienta číslo 5. Zase došlo k tomu, že byla napadená, tady v tom případě slečna, byla sražena na zem a vlastně z toho, co vidíme, tak je tam zřejmě nějaký sexuální potext, to znamená nejdříve nějaké údery a následně by pravděpodobně následoval nějaký násilný trestný čin s nějakým sexuálním potextem. Pokud je vidět, tak vlastně přibíhá ten zachránce nebo ten, kdo chce pomáhat. A zase za pomocí úderů, případně kopů někam do oblasti žeber a podobně a sražením toho pachatele, toho agresora, tak vlastně pomáháte oběti následně vstát ze země, mají prostor k tomu, aby utíkali a situace je vyřešena.